Dnešní den nás čeká 760 km dlouhá cesta. Začátek naší cesty kopíruje koryto řeky Fish a je tak na snadě, abychom zajeli na horké prameny Ajáš, podle kterých je pojmenovaný i přeshraniční národní park Ajáš Richards Weald. Ajáš je dnes známé namibijské turistické letovisko se srnatými termálními prameny. Místní legenda říká, že tyto horké prameny objevil v roce 1850 pastevec kočovného kmene Nama. Teď nás čeká zhruba 300-kilometrový přejezd krásnou pouštní krajinou až na hranice Namibie a Jihoafrické republiky. A když se před námi objeví koryto oranžové řeky, jejíž jméno řeka dostala na počest holandského prince Viléma Oranžského, tak už víme, že jsme na hranicích s Jihoafrickou republikou. Mimochodem, tato řeka pramení v Dračích horách a její délka je 1860 km a tady za pár kilometrů se do ní vlévá i řeka Fish. Tyto bagry, které sem tam potkáváme, neustále upravují namibijské prašné cesty. Nejvíce vody oranžová řeka dosahuje od listopadu do března s vodním maximem na přelomu února a března. A nejnižší úroveň pak hladina má v červenci a srpnu. Průtok řeky silně kolísá a v různých letech se výrazně liší. No a teď už nezbývá, než se kochat hraničním údolím s oranžovou řekou a jejími nádherně zelenými břehy. Opouštíme hraniční pásmo a před námi je posledních 350 km do cíle dnešní cesty do města Lideric. No a pak, že v poušti neprší. Tak to vypadá naprosto opuštěné nádraží, kde si v poušti. Dnes tady vlaky evidentně nestaví. Ani asfaltová silnice není ušetřena před pískem a i tady je potřeba velmi častá údržba. Zhruba 10 km před Lidericem zastavujeme na místě dávného města Kolmanskop, které je dnes městem duchů. Městečko bylo jedno z nejbohatších měst Jižní Afriky a svůj název dostalo podle vosky jménem Johnny Coleman, který během písečné bouře tady zanechal svůj povoz tažený voli. Toto město je dnes turistickou atrakcí a po zaplacení vstupného tady na vrátnici si dávné město jdeme také navštívit. Tak vyjíždíme do mrtvého města, kde mají kafe, na rozdíl od živýho. Nice coffee, tak uvidíme, co je nice. Aha, tamhle. Tam asi bude muset to zastavit. Nebo zaparkovat. Prohlídku města začínáme v dávné kuželkárně, kde dodnes zůstalo hodně z dávného zařízení. Město Kolmanskop bylo založeno díky dvěma drážním pracovníkům, kteří v roce 1908 našli v této oblasti diamant. Když se zjistilo, že oblast je bohatá na diamanty, začalo se s postupným osídlováním místa a vznikem této hornické vesnice. Místní obyvatelé disponovali obrovským bohatstvím prvních těžařů diamantů a tak postavili tuto vesnici v německém architektonickém stylu a město mělo veškeré instituce, včetně nemocnice, tanečního sálu, divadla a sportovního sálu, elektrárnu, školy, kuželkárnu, kasino, továrnu na led a dokonce zde byla i první rentgenová stanice na jižní polokouli
také první tramvaj v Africe. Městečko samozřejmě mělo železniční spojení do města Liderice. No a město začalo upadat během druhé světové války, kdy se místní diamantové pole začalo pomalu vyčerpávat. A když byly objeveny jedny z nejbohatších ložisek diamantů na plážových terasách zhruba 270 km jižně od Kolmanskopu, poblíž Oranžové řeky, tak mnoho obyvatel města odešlo tam a zanechalo tady své domy a majetek. Městečko bylo nakonec úplně opuštěno v roce 1956 a stalo se městem duchů. Je těžké si představit, že toto býval taneční sál. Za zhlédnutí stojí i spousta vystavených dobových fotografií. Až teprve v 90. letech započaly jakési restaurátorské práce a byl zřízen provoz dnešního muzea. A konečně dorazíme do Lidericu. Ráno vyrážíme na okružní cestu po poloostrově. První zastávka je u zátoky s Plameňáky. Přijíždíme na nejjižnější část poloostrova, kde je tento maják s úžasným výhledem. A zastavujeme na další vyhlídce, tentokrát na tučňáky Magellanské. A další kolonie plameňáků. A toto je zátoka, kde jako první v roce 1487 přistál portugalský badatel a mořeplavec Bartoloměj Dias, který této zátoce dal jméno Malá zátoka a nechal zde vzdyčit kamenný kříž. No a kamenný kříž ze škaredého i krásného počasí. A kolonie tuleňů na protějším malinkatém ostrůvku. Je zde neskutečně větrno, a tak jsou zde samozřejmě tomu i odpovídající vlny. Dokončíme cestu okolo poloostrova a vracíme se do města Liderice. Město bylo oficiálně založeno roku 1883 a dostalo jméno podle německého obchodníka Adolfa Liderice, zakladatele německé jihozápadní Afriky. Po objevu diamantů v roce 1909 se pak v oblasti rozhořela diamantová horečka. Město je proslulé svou německou koloniální architekturou, a to právě z této doby. Mezi nejznámější a nejkrásnější stavby patří dům Gerkehaus, vybudovaný na skalní stěně hory Diamond Hill. Dům byl postaven jako soukromá rezidence manažera a spoluvlastníka diamantové těžební společnosti v roce 1911. A na vrcholku kopce se k nebi vypíná kostel Felsenkirche. Kostel v gotickém stylu byl vysvěcen v roce 1912 a patří mezi nejstarší luteránské kostely v Namibii. Malo a moderní budova patřící k Robert Harbouru. A
pomalinku opouštíme městečko Liderice. Po cestě zastavujeme u napájedla divokých koní. No a to už je příjezd na ranč na Bib Desert Lodge. Toto je jedna z prvních bran, které budeme muset cestou otevřít. A náš příjezd pod brutálně zataženou oblohou. Majitel ranče tady má chov koní, ale jeho hlavní zaměstnání je kromě provozování těchto lodí chov antilop oryx na lov, tedy na maso. Jinak je to tady nádherné místo a tak jdeme na malou procházku kolem ranče. Tady trocha smutné historie, několik starých aut, bohužel evidentně v nepojízdném stavu. A větrné čerpadlo, čerpající vodu ze studny. Večer nás čeká romantický západ sluníčka v poušti na Bib. Ráno opouštíme ranč a jeho velmi příjemného majitele a vydáváme se na 400 km dlouhou cestu do srdce pouště na Bib. Otevíráme a zavíráme poslední bránu a čeká nás nekonečná roleta na cestě. Tady máme takovou malinkou pouštní bouři. Tak, až jsme skoro na místě. A tak natankujeme na zítra, abychom se ráno už touto neoblíbenou procedurou nemuseli zabývat. V pohodě dorazíme na naše ubytko na Bib Desert Lodge, dáme si drink a naše oblíbené espresso, aby nás nakonec doběhla písečná bouře, které jsme během cesty ujeli. No hlavně, ať je zítra hezky.